Projekt Myša a kočko vznikl spojením knihy detektivní pro děti a také značek, které najdou děti na stromě, na plotu nebo na cestě. Nejprve přečtou knížku a potom jdou do přírody, do Líšně a Maloměřic mohou jít také a tam vlastně nachází značky, kde Myša a kočko opravdu údajně byl. Kniha je určená pro děti primárně předškolního věku a školního věku, pro rodiny s dětmi, také pro školky, jako inspirace pro učitele k výletům. Kniha se skládá ze dvou příběhů. První příběh je právě v Mariánském údolí a je na půl den až celý den podle věku dětí. Ideální je zajít na stránku www.myšakočko.cz, kde najdou veškeré informace. Vybrala jsem si lokalitu Líšně v prvním příběhu právě proto, že je zde krásná příroda a často lidé, kteří chodí na procházku do Mariánského údolí, nevědí o druhé straně, kde je Zukalův rybník blízko Podolí a tam je krásné místo, je tam také umístěna značka a je to taková zajímavá lokace k výletu. Thank you.